baba, ne? V jednosměrce. Bacha, jednosměrka. Meškáme. Co tam máte dál? Tak nyní. Bude to ještě na ská. Francouzi. Ve Francii se asi nepoužívají směrovky. Ve Francii se jezdí jenom s autobusama. Ve Francii radši nejet. Pilsi? Nej, pilsi? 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 Proč bych to mal pít? No, pilsi. Fight for my attention, for your attention, you must prove it. Cause if you can find it, you don't can find it, you let it move. Make way for the genie, dream for the dream, may come and go. Dáme vám napomenutí. Co pak, děvče? Měl bych vypsat řádnou pokutu? Není to tak dávno, co vítali jsme ráno. Žára není zeď, tak neboj se a jeď. Julie, teď mám trochu fofr.